Je, dobrý, tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u 40. dílu mojí nekonečné série a to znamená, že bude save. Že bude save z tohohle místa, jak tady teďka aktuálně stojí, tady ty rozhodně, jak takhle prší. To je možný, že vůbec takový slejvák. No pravda, sluníčko, že se bude moci vyspat, no, že prostě bude save tady v tom místě, tak to dostanete. Dostanete tady ty levely, co mám. A prostě jak to tady vypadá, tak to dostanete, jinak chtěl bych říct, že tam vidíte, že přibývá nová cesta k bambus farmě a wheat farmě a já jsem si dal ten 33. level, co mám, takže to jsou takové jediné změny, co jsem tady nahrál za kamerou, je vlastně ještě jedna, to, od toho se bude odvíjet dnešní díl, ale já se vyskočím vyspat, neprší. Je to i malinko logo, je 20 fps, jak prší. Já se ještě skočím prostě vyspat. Proč to běhám, když mám perly? Chci mi to někdo říct. Já nevím, jestli to mám tady, ne, no. A tady si to rovnou můžu vzít, když už jsem u toho. Takže si uděláme teda ten enchant a vyspím se, ať to tak divně nehučí. Výborně. Tak jak vidíte, tak mám další name tag, pojmenovaný na myšáka. Proto se říká, dneska bude odvíjet dnešní díl, že tady Goriškovi chytíme kamaráda. Je to ta další úkol z mýho tady notáře, nebo notáře, to je blbý slovo. Prostě kde to mám. Tady Gorišovi chytit kamaráda, že tomu se dneska budeme věnovat, že si chytíme druhýho psa. A je klid. Takže no si tady nejdřív ale to skočím enchantovat tu knížku, dokud mám ty levely. Paráda přesně na cestu. No. Jo, tady je vlastně enchant. Tak, pojď, co dostaneme. Zkusíme ho? Nebo to zkusíme předsvaknout? Unbreaking, to už je snad druhé, ne? No, tak ono, to je jedno. Pěkná hudba nám hraje. To je dobrý. Já skočil se vydat chytit druhýho psa. No, no už budeme mít jméno. To je pohodička, jak nevím, jestli to dávám sem. Asi jo. Jak to tam měl toho. A myšák. Jo, a jdeme na to, jdeme do tajgy. Mega tajgy. Čuf. Já se teďka přesně nepamatuju, kde jsem chytil Goriše. Víš, že tam byla nějaká propast u toho. Ale přesně už se to taky nepamatuju. Ono to ještě nevyrostlo? Kurva, že to tady sázu někde v 10. nebo 12. díle. Neříkejte, že to ještě nevyrostlo. Třeba tady ten vyrostl, nevím, že jsem sázal tady ten. Kurjo, neříkejte, že to tady na tom nerostlo, no tak dobře, tak já to přesadím. A mě to problém nedělá, to klidně přesadím třeba se. Ale tamhle taky nevyrostly. Takhle a teď ty zkusíme zasadit sem. Od kdy z toho padají semínka. Tak já si zkusím odkapat, že to tady možná bude překáže. Tam mě říkejte, že to neroste, tady ty velký stromy, no tady to taky nevrostlo. Tohle co to je? Tam mě říkejte, že to tady neroste, ty tajze. To by znamenalo, že tady za tolik dřeva nemám. No, tak jako samozřejmě. Jeden strom z tak dřeva, ale jako... Když pak něco takového stavím, jako třeba v minulým díle, jak jste viděli, kolik na to toho dřeva padlo. Jasně, a tady to už není mega tajka. Nebo je? Tam je to stále ta blbost. Jedá. A já chci toho psa. Já chci psa. Já jsem se nepustil z obky, tak momentík, z obky běží, a bude nahráno zhruba tak kolem 5-6 minut. A, dobrý, feather falling. Co jsme se někdy mohli jít podívat, jestli to zapamatuju, a půjdeme se sem někdy podívat. Dělal to ne, my jsou všichni psi. To tady normálně prej spawnilo, tady mega tajze. Já mě říkajte, to nějak upravili, že jsem si stáhl, jako aktualizaci, už se spawnilo jenom třeba někde jinde. Kde jsou? Kurna, vždycky tady bylo milion vlků. A tamhle jsou. Tak pojďte hoši. Pojď sem, nejsi podvyživený? Je, já nemám kosti. Dožiti, no to, to je to zase dobrý fail, tady toto. Já jsem si myslel, jak to budu mít za chvilku, že pak nebudu mít možná nic co dělat. Mám co hodil dvě. No, jak to bude chtít. Nový perly,
A kosti, mám vůbec doufám nějaký kosti, doufám, že mám kosti, že? To je nějaký dobrý fail, tady toto. Poslední perla. Dobrý. To jak tady mám těch vesničanů? Pak by bude, to pak bude dobře stavit Iron Core farm, to já to se těším. Železa prostě neomezeně. V podstatě. Ty já nemám kosti, no tak to je zase dobrý fail. Určitě vám zase bude miliarda komentářů hnedka za začátku, že jsem si nevzal kosti. Prosím, že mám kosti, prosím, že mám kosti, že mám kosti, prosím, že mě ještě nějaký kosti zůstaly. Zený mobil. Ah. Uf, ještě kdybych měl schánět skeletonin, tak to už by mě ranila mrtvý cesta. Jinak pokud jsem to neříkal, tak dneska máme čtvrtek, 16. října, 2 hodiny odpoledne. A dneska pravděpodobně vydám díl, když jsem byl těžit tady v té tajze, to dřevo, jo, perve ještě. Ten díl se jmenuje Taiga dřevo, tak to dneska pravděpodobně vydám. Tak. Mas taky budou stačit. Jeden tam, druhý zpátky. Zase jsem hodil dvě. Miluju perly. Oh. Proč jsou tak blízko sebe? To je divný, no. A jako zase najdu ty psy, no to se mi snad zdá. A je chtěl ten strom velký. Trefím se? Dobře! Já jsem buklý v listech. Já jsem dobře buklý, no, tak to je dobrý. Jak z toho ven? Dobrý. Kde jsou psy? Vidíte někde psy? Vesnička, nevygenerovaná. Tamhle je pes. Ale ho. A je tam sám, ne. Čekejte, Véčko. Pojď, ty budeš můj. Pojď, nejsi podvyživený? Co? A máme psa! Jupí! Tak pojď, rovnou si tě pojmenuju. Myšák. A seš můj. Pojď domů. Pojď domů, máš tam kamaráda. Jo, pojď. Pojď. Teď se radši nebudu portovat, abych ho ještě toho psa nestratil. No pojď. Prosím. No pojď. No pojď. Pak vám obarvím nějak obojek, aby jsem vás od sebe rozeznal. Pojď. Hej, to jsem to takhle dobře vykácel. To už. To už je tady ta mega taiga, jo, furt, jo. Jsem to tady dobře tenkrát zkácel, zase jsem, jak jsem toho moc natěžil. A jsem koukal. O, teď byl tamhle. Jak se objevil tady? Pojď. No pojď. Pojď, jdeme domů. Jdeme domů. No pojď. No jo. No jo. Pojď. Ach, je to zase retard díl tady toto. A máme mi pejska. Kolíšek tam už nebude sám. A pak vás nakrmí. Pojď. Než? No pojď. Pojď. Pojď, mě zase začne pršet a budeš mokrý. A já tě pak nebudu sušit. Kde pak seš? Pojď sem. Pojď dovnitř. No pojď dovnitř. Výborně. Hodnej. Takhle seš bezpečí před deštěm. Pojď nahoru. Kde seš? Pojď nahoru. No pojď. Pojď. Kde je? Kam zmizel? Jo, on je tady. No pojď. Pojď nahoru. Nahoru. No. A běž nahoru po schodech, pojď! Když mě na to... Když jsem byl takovýhle problém, že jsem ho nemohl dostat po těch schodech, to si pamatuju. Pojď! Pojď tady, nebudeš, pojď, běž nahoře. Neříkej mi, že se bojíš výšek, pojď! Jdeme!
Jdeme. Šup. Pojď nahoru. Na mnou. Knoze. Knoze. Pojď. No pojď. Hej, mám kostičku. Hej, mám kostičku. Koukej. Tebe už žádně zajímají kosti? Co jsi to za psa? Každý psa zajímají kosti, ne? Pojď. Pane bože, jdeme. No pojď. Pojď. Pojď sem. Knoze. Kde? Jo, tam. Pojď, Knoze. Pojď nahoru. Pojď, schodiště. Schodiště. No, konečně, pojď. Pojď. Ne. Tak pojď. Pojď sem. Výborně, seznamte se. Myšáku, Goríš? Goríši, Myšák. Teď tu bude takhle hezky spolu. Otoč se. Ty vás se ten pes otočí. No hodnej, aspoň takhle, aspoň takhle. No jo. A já vám skočím pro masíčko, vydržte. Sedíte, ne? Dobrý. Já vám skočím pro maso zatím. A krmíme vás. Tak jo. 7 minut. Tam bude někde, takže budeme mít někde kolem 15, takže to nemusí být zase tak dlouhý díl. Klidíme kosti, sum skočím pro maso, nakrmím je. No ale by se mi mohlo nějak obarvit ty obojky, ale já bych se chtěl na goriškách hnědej. Lidi, poradte mi, jak se dělá hnědý barvivo? Já bych chtěl goriška mít hnědej obojek, aby měl. Jak se dělá hnědý barvivo? Počkat, uklidíme ty kosti nejdřív. Počkej, smíka jsou nahoře. A co jsem to chtěl? Jo, barví ty obojky, takže... Jeden bude mít určitě modrý. Druhý by mohl mít černý, teda doufám, že, že se to dělá pomocí uhlí. A žlutý. Potřebuji žlutý kytky. To je někde žlutý kytky? Ne, počkej, já už to vlastně mám. Já to maso jsem nevzal do fako. Maso ještě potřebuju. Zimobové. Ne? Jídlo dole. Dám jim schnilý? Nebo já to mám moc rád. Prej jim to nevadí, co jsem četl na Wikině, že když jim dám schnilý. Tak jim to nevadí, ale pak je to i vylečí, takže jim dáme schnilý. A jenom, takže se jí vyspíme. Máme dva psy. Prošel jsem dneska docela dobře, jako minule. To je dobrý. To je dobrý, že to je taková pohodička. Pojď další. Nejdřív vás obarvím, takže... Kdo z vás chce modrej? Modrej? Pojď, ty běž mi černý. Aha, tak ono to souhlí nejde. No, možná potřebuji ty blbosti. Jdem druhý. Proč nechceš vstát? Vstaň? To je jedno. Já jsem myslel, že by se to goriško rád proběh. Proč nechceš vstát? Co se děje? Proč nechceš vstát? A otoč se. Otočka. Pojď. Otoč se. Stůj. Stůj. No jo, já vím, že mi máte rádi. No jo, já vás taky. Pojď další. A hezky seďte, Goríšek, Myšák. To je panečku dvojka. A já ti Goríšku taky nějak obarvím ten obojek, já na to přijdu, ale jsou možná ty černý blbosti od těch skvidů. Nejsou to někde skvidi? Nebo jsou v moři, který ani nevím pořádně, kde je nějaký moře. Ty oni jsou určitě za tím moře, no to snad ne. Nejsou tu skvidi někde? A potřebuji černý barvivo. Ale mu nedáme černý, já jsem vlastně říkal žlutý. Žlutý. Žlutý kytky. Chci žlutý kytky. Teď chci žlutý kytky. Aha, výborně. Jedna bude stačit, myslím. Tak pojď. A máme to. Dandelion se to jmenuje, co je Dandelion? Tak jo. Barvíme to. Lajka, jak to nedat z voda. Já lajka přemýšlím, jestli to mám nejdřív z toho udělat barvivo a to pak na něj kliknout, nebo jestli můžu rovnou s kytkou na něj kliknout. No, to vyzkoušíme.
Kytky. Tak se ukáž goličku. Ty budeš mi žlutej. Takže to možná nejdřív musím rozdrtit. Jo, dandel, jo. A máme to! Goliček žlutej, myšák modrej. Výborně, a já skočím uklidit to uhlí. A předtím se ještě nejdřív vyspím. Tak jo. Výborně. No jo. Počkat. Další úkol splněný, ale já tam nedojdu. Další úkol máme splněný, kde pak to je? Goliškovi chytit kamaráda. OK, splněno. Že já to skočím uklidit všechno. Skoro. Tak. Uklidíme cedulku. A máme to nejít. Uklidím uhlí. Především jestli ještě dneska je co. Nebo jestli to dneska nechám takhle malinko kratší díl. Čekat, jsem to chtěl to uhlí uklidit. Uhlí. Nepřebával jsem něco, se může jít mrknout, když takový prázdný pec. Pec ne, truhu. Ne, to už tu dlouho nebylo. Pojď, nevypaloval jsem něco? Vypaloval. Já si říkal. To jsem vypálil jenom tady to. Nejdeš už, ne? Ne, ne, kolik je uhlí ještě? Plno. Plno. Prázdno, prázdno, že tady to je. Takže, čekat. Jeden sták. Druhý, třetí, čtvrtý. Tady to dáme dohromady. Máme celé pět staků posledních, no. Zase bych to měl doplnit to uhlí. Muset jít zase někdy na uhlí. Tady to muset doplnit. A zatím to ještě vystačí chvilku na to. No, až vypálím 7 staků uhlí, tak to taky chvilku zabere. A i co jsem se šel, tak je potom možný topit blaze rodama. Ale jakož mám blaze farmu, tak to je obzvlášť v pohodě. Počkat, je shooter. Je. Je v té cobblestone, tady je stone, jsem si říkal, kde má zase nějaký stone. Stone, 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 stone. Stone. A drahý kovy. Miluju and perry. Jej, kde to je tady? No, ano, a nejsme už tak chudí. A je to jedno, a tím můžu plejtovat, mluví to mi v podstatě nekonečno. Ach jo, dobrý. Říkám, tady jsem tam udělal takhle včera ještě očí cestu. Takhle to tady vypadá, nic zvláštního. Ale tady je rozbočka, bambus farma, mohl bych sklidit. A tady je wheat farma. Jo, že jsem vlastně ještě sklidil a znova zasázel. Jak to vypadá vyrostlý. Za chvilku. Tak tady za chvilku. OK. No, no. A já si myslím, že tady na... Tady mám 4 hodinky na telefonu, tam to bude někde tak... 5 minut, takže si myslím, že už tak někde těch 20 minut máme nahráno. Co trefí? O, zatrfil výborně. Málo. Kousek. Pojď znova. Já tam trefím. Výborně jsem tam. A nic no. To mě fakt zajímalo, proč tam ty stromy nevyrostly. Nebo jestli tam bylo málo místa, opravdu. A někteří tam vyrostli, třeba tamhle ten si pamatuju, že tam nebyl. Tady ten s tím hodně listím si pamatuju, že tam nebyl, že některý vyrostl jako. To se vlastně nedá říct, že by to nerostlo vůbec. Ale bohužel jenom některý. Tyhle to mi tady hodně štve, ten, tady ty zvířecí. Až ten. No to mi tady hodně štve. Jo, to jsem ještě množil, tady vidíte malý, jsem se teďka vzpomněl, že jsem je viděl ty mrňavý. Tak to jsem ještě množil. Ty, ale to mě tady hodně štve, jsem taky mohl někdy upravit. Takže tady všechno už mám, ale tady to mě tady dalo hodně štve. Skočil se šnorknout sem, tady nějaká škvíra. Proč tam skákají, když mám tohle? Aha. Hodně velký, a co tady to? A typiko. To už je lepší. Co je tady? To je nic není, ale tady to můžeme osvítit, tady to se mi to zdá jako jít malý. A co je tady dole?
Tu nic. Níž, níž, stále níž. A tu nic není. OK, tady to máme. Ani někdy jsem tady byl, ty tačky už tady budou hodně dlouho, co? Já zase jsem vlastně někdo ze začátku úplně přímo. Nevím. No nic, jdeme rozhlednu se rozloučit už. Dnešní díl se neplánu, mám, že bude nějak 30 minut, to je jasně, to bude dneska kratší. No, ale si myslím, že to ani nevadí. No, jaká bylo hodně dílů přes 30 minut, takže jako ono. A ono než se trefím, tak to tě pomalu těch 30 minut bude. Já to mě baví se reportovat. No nic, lidi, ale to tam pro dnešek ukončím. Dnešní díl byl opět úspěšný. Chytili jsme Godiškovi kamaráda. Pojmenoval jsem se ho teda Myšák a v příštím díle bych se zase... Kde mám fontánu? Mě zmizela fontána. Aha, to je zase nevygenerovaný. Tam mám beach farmu, tam je vzadu přístřešek. Nevygenerovaný, zase mám bugy. No nic, lidi, ale to tam pro dnešek ukončím. Doufám, že se vám ten díl líbil. Doufám, že se vám i líbila dnešní aktivita, co jsme dělali. Já si myslím, že... Jako, říkal jsem to už i v minulém díle, tak doufám, že se vám bude líbit i ten můj save, jak to tam vypadá teďka v tuhleto chvíli. A rozhodně mi napište, co by se mohl dělat v příštím díle, ale to by jsem se možná zase... Já bych věděl, co bych chtěl dělat. A já to teďka zatím nebudu říkat, ale jako, už mám takovou menší představu, co bych chtěl dělat. Tak jo, tak zase někdy. Ahoj.